Ahoj lidi, zase u dalšího dne, co se zajeme Minecraft a další update. Toto je nový, to jsem musel já, a tohle je nový. No, tohle jsou nový věci už. Dům zajáce. Tady je ložnice, tady je garáž. Tady se nahoru po sudech. Tady je druhý patron. Tady je pokoj. Tady mi jo. No, řekněme, že menší. Ní, ale... Ale jo. Takhle já mám nemoc dobrý, no. Ale je skvělý, no. Tak. Bychom měli. Tady už jsou cedule, tady už jsou zabrané, aby jim spadlo. Tohle je senice dětkov. Tohle je do babka, tam jdu. A tady máme horskou dráhu. To už si můžeme jim vše pojet. Jo, pak kupce, na to je to nedělali. Máte dělský záře. Myslím, že jsem to jako ohně padl. Pak to bude ta moje část. Já už to vidím, jasně. Strašáky. A tady ta je moje oblíbená část. Tak. Takhle to je... Trochu divný, to je z toho venku. Tu ale jdeme dál. Ej, jak krásný. A kdyby? Srdce. Zabijeme to tady kohem ní. Vypadá nám úplně. Budom. Asasina architekta. Jste architekt. No a tam se taky podíváme. Tamhle je... Kudra zajímavé. Co začít dělat na město. A... Protože jsem tam já udělal cestu. To se znamená, no, ale v tam město, že je to... jako toho dětkova, že jo. Tady je nějaký dům, to je nový dům. To prostě toho kupta, ten dům. Podle předlohy. Jako super. Tady je nějaký dům. Na svížeru. Ale kovář, to jsem si že co jsem ukázal, no stavět. To je znova to do, ano. Tu vylepšený, je to do. Ok, jdeme no. Tady ten most, tady už si blížíme, kde to bylo v cíni, tam máme nová cesta, když to spojuje s tohleto cestou a tamhle to vzádu. Tam myslím, že taky pojeme kolem toho.
To je taková krásná propast, že by se tady dalo udělat nějaký dům. No, tady spáme, tady je kolem toho. To si myslím, že jste tady, no. Jo. A tady už jde vidět, že tady ta cesta kolem toho. Ty domy, tady je ten dům. To víš, nic to bylo, a tady. Máme už. A to je ta cesta, která bude tam. Na spojovačce. To je. Já jsem cestu, kde bych chodil nějaký cílové. Že pozor. Běžíte se do oblasti tohleto a tamhle toho. A tady jde do. Jo. Pece jenom. Jo? Tohle by byla cesta sem. A já bych jako ocenil, že to fakt jako patřili to je, a já jsem si, že to bylo ohem větší. Ještě než to video uvidí, hej, a skup to tak si, a jo, nebo to větší? Nebo to bylo také menší, já už si, ani pamatuju, já jsem si, že to bylo ohem větší, je prvá komora a tohle to, jo. Že by to tady mělo být, že no, ty sprechy, že jo. Nebo vězení by tady mohli udělat, nebo policou stanici, to je taky nápad, že jo. Už jde vědět, co se dá, no. To by mohlo ještě víc o kousek dál. Já si, že jo, to by mohlo víc ještě dál. A to zbavujeme, tady jako, tady si mohlo cestu. Ty kájíci tam, a já se to no, naspehonoval. Půjde taky asi. Oni byli, myslím, že. Pojď kájí, kde. Tak. Dalším mocem. Špevnil. Kdo jsem to tady vyšel? Tady dám. Tady. Aha. Tady je ta. Mezda. Já jsem tvoje víc, tak je to mohlo bylo hodně. Jo. Jo, takhle, takhle. A tak ty, ty spolkacek, vývoj. Jo. Jsem řekl, kdo je to docenili. A jo. A tak něco tvoje zjiště takhle jo. A něco nahu. A jo, takhle by to mohlo vyjist. Dobře, ne, já potřebuji. Co to je dobrá? Když to dokup, to nevím, uvidí. Super, bože. Nejsem říkat, já se budu prostě vzít a že to jedou. Tady no. Já se už tak ani těším, ty se asi něče vyskupat. Doufám, doufám, že si ho tady. Kam, a jo, tady by to možná šlo nějaký jako policí stanice nebo vězení, možná to třeba pouš ještě tu. Ještě tu. Že by to možná šlo. Koup to HP a že se bude Minecraft nebo. A zvím, že asi jo, Minecraft.
Jo, to se... Když udělá, že tady může stavět vizení, nebo pojď zase něco, když je to tak otevřený. A jo, zase já to můžu zrušit. Z toho. Ne, to zvím až u tady, tady ten byl. No a jak je to? Jo, bude to větší. A? Hej, no, nebo... Hej, no. Utáhne, no, jo. Ne. Vůček tam hej op. Určitě, na celé, na tu musíš opojit svávu. Desátý minutě, opravdu skoro desátý, tedy jedenáct minut, to už. Výborně, to takhle to udělám. Je to jich, ne? Ale jako tady, jako kutáňovi, jako pomáhali s, jedním myslím, že jde potřeba hodně domů, hodně on jako atrakcí a tohle to prostě to bylo jako kufce malo nevím napad, no, co to jako moje jako udělat ještě nevím, možná show udělat ale se nevím, co jsem s ním ještě ne, že mám to prostáhnutý já mám to, myslím, že na dejču, že není, kdyby já, vlastně, co, co, spočítá, soka jsou, co bednou, no, že, když to zase, co. A tady je to v pohodě, jako. No, já si myslím, že to by mohlo něco dělat, když jsem teďka udělal nějaký postor. To ještě, já to ještě více zruším, ale já by tady fakt mohl prostě cokoliv. No, to ještě mám se snížit. Jo. Ještě snížím. Tak. Jo, já to musím zničit tady, ne? Vyši. Já musím dělat hranice, ne? Jezus, že tady. To už ne. Takže to se rádi zpět. A snížím to tam, dole, jo. Já pak se těším, že váš je jako si jsem si zvěnul. Já doufám. Doufám, že ty jako... A že ty asi fanoušci kupty a jo, asi nebudou. No budou. Uvidíme, jo. Já jezum na první stej, 4 dny, kdy jsem připravený.
Tohle já ještě zruším, ten. Tak to bylo symetrický. Vidím takhle. Jo, tak aby to mohlo být a zkracovat se také nechci. A jo, tak to bylo líp, no. Kdyby možná mohla být voda. Tak já jíst si tady ty... Ještě něco jiných, jo, ty jo. To tak to hoří. Se tu domy nebydlí, ani taky dalších domech. Ale tady by mohlo něco udělat, no. Nejde uskup to, protože to je tak dlouhá cesta. Spíš delší, to bude někde máš v tom ty reály, to bude, no. Tak trochu. Tak uvidíme, co tady myslí. Horší. Když jsem se koupil tu napadá mě znovu. Mě to fakt bylo tady zast. Ale udělej to. Když jsem se co toho je. Tohle je T-Fortress. Ten Togo toho, že to je prostě jak věťák. Jo. Se otočí a tohleto. Tady ten Redstone. Tam. Tak to jako funguje a budu vykát to. Je podivně nic jiný, to je vnitř. Jenom mne od těch bocích a nahoře to jenom vyká. Tady to vykají tady jaký. Je to vykají, ale tady to. Musím zpomalit. Rychle. Jo, tady se to zpomalí. Kde se to zrychlí? Nekoukaj, že to vypadá. Víš, že je to spojený. Jo, tak teď se to stíhá, no. Víš, stíhá se to? Jo. Ok, a tady se to tak nějak zrychluje. Já už těch ne. A to. A já už všichni takhle, ale nebudete. Co to ještě nezvyklo. Wow. No tady je to rodině. Max. Za Max. Max. Jo. Tady to vyká hodně dobře. Jo, to něco udržuje, aha. Jo, tady to je hespo, no. Že mezi tím, tak se to bude taky. Že je na začátku. To mohlo být taky. Jo, to musí být a... Nebo to udělám... Jo, počkej. Já to udělám jako do půlky, protože tady je ta dá. Jo, takže tu jsem. Dvě, nahoru. Dvě, nahoru. Než takhle. Ale.
Někde mě vyvaří. Takhle. Vlastně jo, to může být takhle vlastně. Že jí se zimu, Jde si to opakuje, takže já to musím dělat, ne? Tohle to mě tak zničí. A pojď. No to... Musí je sakra? Vyvětší. Nejavno. Děkuji. Já musím mít ten systém samotný, jasně. Jo. Samotný systém. Raz, dva. Živý? Jo, já musím, Tak asi já to mám to. Aha. Ten se musí mít. Jej. Boční. Jo. No asi jo, tady to zrovna taky boční. Okna. Bílé kruto. A teď to je asi taková jaká ne, až taková chyba, ale... Musím udělat až... Já tady jdu tohle tu. Dej to bych já dvě. Že by... Ne. Asi bude. Ne,
Okay. Okay. Jo, nejlepší. Tady už jsem měl taky stejný. Umím. Už ne, nevykej ve vlastně. Jsem měl nad tím. Jaj. Jeden, druhý, takhle. Teď to jsme držet na teď tím, výborně. Všechno teď vytisněm, takhle. Ne, já jdu s tím mě tady. Ne! Čí? Ne, je to špatně. No to... tak to musí samostatný vykání, jo. Jo, na druhou stranu. Už to jim. Já, ne. Takhle. Pítrem. Prostem. No to funguje, ne? To by funguje. Takže já to potřebuji, ještě posunu dozadu, takže tohle je blbost, ještě posunu dozadu. Já vlastně tady to můžu zbovat, tady to ale... vykáží. Já proč mi tady zase všechno musel vykáží? Může, můžu bych já i nemusí, jo. No já to teďka potřebuji na tu tady tuhle stranu, výborně. Něco do toho bude prout. Kámo, yes. A jenom tady to tam, bum. A vidím tohle. Žiž ne, on se to nespojí. Že to musím udělat, ještě to chvíli, počkej. Ne? Takhle se to spojili. Yes! Je to tady jasný, ale výborně, takže to jako musí být jasný. Takže spojuju dvě ty částice. Tady by tři, že jo? Jo, tři a potom dva vyplýty. Pak jeden jasný. Takže už vím, jak na to. Ještě to prodloužíme. Jeden. Takhle.
Sen gördü va. Sen var. Yok. Ne? Yes. Snow, they do see ya. Doesn't me. Doença. Ah, você é um dos mais velhos, hein? Ah, do filho já é mais, já tô no sonho dos nu. É, se tira cara, pode tu padre, hein? E ó, tamo bota aqui, pô, tchiu, bota aqui, ah, panei no que, chup, chup. Teda Rozhodu. Dva repeatery. Jeden rozhodu. Ne, dva sem. Už bych to asi spojil. Jo. Jo. Bum, bum. Hotovo. Tohle bum a mám to. Jak jednoduchý. Oh yes. Studio, taky, já mám toto, toto a je vzadu. Už jim jak na to tam, u tom distance. Už jim jak na to. Už nějak půjdu dělat ten deběc to. Tady budou ty tři. Budu popojovat. Jo. Tohle sem. Tady zase sem. Čili jak to tady dostanu, tady jdu. A funguj. Yes. Funguje tady takové. Výborně. Ne. Tady je to. Kolik dole? Ale takže já bych to udělal. O, ano. Hej. A má on mají dokonalý kůž? Hell yeah. Bum bum bum. Bum. Co dáme jeden? Další. Já mám si jeden. Už mi se to pojíli. Jo. Či, to není dobrý. Hej. Takže to... Ooooo, luxus. Mani, jsem z toho udělal živíko. Živíko. Ale ta dimenze, to je něco. To by to taky chtělo. Asi ne, nechám to tak, jo. Ne. Nemůžu popíkat, to je. Ne, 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 ale. Že by vykrál, protože to je taky. Jak ti dělí, neví to děje se ještě jenom, tak. Můžou. Jako,
Tohle je jako dokonalý za mě, že jsem myslel tohleto. Aby to bylo tak jako... A tady spadne tady dál. Bum, to asi čí. To asi nevím, ty. Moje to chvále tady to. Vybožívají tohleto. Když je dobře, že jak to vyká, tak je to good and tasty. Tak, to bychom měli. 35 minut. OK, budeme se ubližovat, zatím, čus. Tomorrow.